Nesmíš je krmit. Nic jim nedávej. Já si tě říkám, že jim nemáš nic dávat. A dej mi pokoj. Tak tady je Julie od žiraf. Mám tady partu kluků, která se snaží krmit zvířata. Potřebuju spolupráci ochranky. Kluci, zdrháme, kašlem na ní. Teď utíkej z pavilonu ven. Zadržte partu tří kluků, kteří se snaží utéct. Tak to je velký průšvih. Kde jsou? No, utekli ven z pavilonu. Máš sakra hlásit, kterýma dveřma vyběhli. Já běžím k zadnímu vchodu. Potřebuju akutní zásah veterináře do pavilonu žiraf. Ukázalo se, že parta kluků se pokoušela krmit zvířata granulemi napíchanými špendlíky.